Místní akční skupina Znojemské vinařství je spolek fungující formou místního partnerství, který sdružuje obce, podnikatele a neziskové subjekty ze znojemského regionu. Spolek vznikl již v roce 2005 a územní působnost je v současné době tvořena 47 členskými obcemi ze znojemského regionu. Naší hlavní činností je získávání a přerozdělování finančních prostředků z různých fondů, a to především z fondů evropských, ale i národních. Poskytujeme dotace ze 2 operačních programů, a to z programu rozvoje venkova a integrovaného regionálního operačního programu. Podporujeme projekty, které zlepší kvalitu života ve venkovských oblastech. V programovém období 2014 až 2020 bylo z operačního programu Program rozvoje venkova rozděleno přes 34,5 milionu korun a podpořeno bylo bezmála 128 projektů na území MAS. Ve většině případů jsou žadateli obce, zemědělci, spolky a podnikatelské subjekty. Dotace jsou využívány především na vinařskou a zemědělskou techniku, na vybavení kulturních domů, vybavení školních učeben a jídelen a na stavební stroje. Agrodružstvo Miroslav je relativně střední podnik, protože obhospodařujeme 1350 hektarů, včetně skoro 50 hektarů vinic. Co se týká plodin, které pěstujeme, tak samozřejmě ozimá pšenice, řepka, ječmen, kukuřice, a díky tomu, že máme prostě masivní živočišnou výrobu, jsme měli možnost zainvestovat a prostě pořídit speciální respondery, který na základě pohybové aktivity vlastně nám perfektně detekují říď. Máme přesný přehled o jednotlivých kusech, o jejich vlastně pohodě a zdravotním stavu. Jsem strašně rád, že máme i systém, který vlastně pomáhá i lokalizovat jednotlivé vlastně dojnice v sekci. Chtěl poděkovat týmu místní akční skupině Znojemského vinařství za perfektní přístup, a kdykoliv jsme potřebovali nějakým způsobem poradit, tak vždycky nám byli k dispozici a nesmírně si té spolupráce vážíme. Takže naše farma je rodinná farma. Staráme se tady o ní celá rodina a samozřejmě nezbytní jsou naši zaměstnanci, kteří jsou pilířem této firmy a kteří se starají o celý komplex. Dá se říci, že zde stavíme na 3 hlavních bodech, a to je propojení restaurační činnosti, ubytovacího zařízení a agroturistiky jako takové, zejména chovem koní. V současné době nabízíme našim hostům 18 pokojů s vlastním sociálním zařízením. Díky zvelebení našeho sociálního zařízení se zvýšil počet ubytovaných. Hosté se k nám vracejí, musíme říct, a jsme za to velmi rádi a vděční, že zde nachází rodinné prostředí, právě i ten komfort na pokojích. Matce velmi za toto děkuji, že nám tento přísun peněz umožnila. Jsme malé rodinné vinařství rodiny Braunovy. Naše produkce je asi 10 000 lahví vína a spolek MAS Znojemské vinařství nám pomohlo k dotaci nerezových tanků a řízeného kvašení. Tato modernizace nám pomohla v inovaci, modernizaci, větší kapacitě vína, lepší konkurenceschopnosti, lepší hygieně. Zkrátka dobře, byl to posun dopředu. Druhá výzva ze
spolkem MAS Znojemské vinařství byla podlaha ve staré stodole, která slouží jako skladovací prostor, prostor pro lisování hroznů a také vlastně zvětšení kapacity, výrobní kapacity naší výroby. Manažerky spolku MAS Znojemské vinařství nám z dotací byly vždy velmi nápomocný, jsou velmi milé, ochotné a děkujeme jim za spolupráci. V integrovaném regionálním operačním programu jsme administrovali 3 opatření, kde se vyčerpalo 44 milionů korun. Opatření Rozvíjet doprava se zrealizovalo 17 projektů, které byly nejvíce zaměřeny na chodníky, bezpečnostní opatření a osvětlení. Opatření Rozvíjet vzdělávání se zrekonstruovalo 11 učeben základních škol na území MAS Znojemské vinařství. Opatření Rozvíjet kvalitní a bezpečné prostředí v obcích se zrekonstruovala hasičská zbrojnice na území MAS Znojemské vinařství. Dobrý den, jmenuji se Martin Plechatý a jsem starostem krásného moravského městečka Miroslaví. Společně s vedením města a svými kolegy z městského úřadu děláme vše proto, aby se našim občanům v našem městě dobře žilo. Městský rozpočet není bezedný. Velkou část věcí, které jsem zmínil, bychom nemohli dělat bez finanční podpory, kterou jsou především dotace. O ně usilujeme opravdu vehementně a jsem rád, že i u místní akční skupiny Znojemské vinařství jsme často uspěli. V roce 2020 jsme kompletně opravili učebnu fyziky, chemie a WC na základní škole. V roce 2021 jsme vybudovali nový chodník u dopravního hřiště na ulici Radniční. A v roce 2022 místní akční skupina spolufinancovala revitalizaci parčíků u základní umělecké školy. A za tuto podporu naše město děkuje. Dobrý den, jmenuji se Lenka Stupková, jsem starostkou v městě Syšatov, což je vesnička přibližně 8 km od Znojma na hranici s Rakouskem a máme přibližně 1100 obyvatel. Naší prvotní snahou bylo zajistit našim dobrovolným hasičům důstojné místo pro jejich činnost, kterou do této doby neměli, a díky členství v MAS Znojemské vinařství se nám to povedlo. V roce 2020 jsme získali první dotaci na první etapu rekonstrukce hasičské zbrojnice, a to přístavbu garáže, a následující rok jsme získali penízky na druhou etapu, a to bylo příprava zázemí pro jednotku zásahovou, vybavení jejich šatén, rekonstrukce šatén a vystavění nových dámských toalet a dílny pro hasiče. Za členství v MAS Znojemské vinařství jsme velice rádi. Pomáhá to nejen nám jako obci, ale i našim občanům, kteří mohou využít služeb tohoto sdružení a pro získání dotací pro svoje vlastní podnikání, ať už zemědělství či turismu, mohou využít jejich služeb.